Moje v Slucku se odehrávaly někdy na konci jara nebo v časném létě 1916. Šlo o to, že na rozdíl od té západní fronty, kde všichni víme, probíhala ta zástupová válka, velice stabilní, krvavá, nepohyblivá, stálo to vlastně na jednom místě, tak východní fronta byla až do této doby docela pohyblivá. Ale v roce 1916 nebo na přelomu 15-16 se i tato zákopová válka dostala na východ. V roce 1916 se Rusko rozhodlo tedy tuhletu zákopovou válku malinko posunout, malinko ji rozhýbat, dostat se někam dál a připravilo ofenzívu původně v severní části východní fronty, ovšem ve skutečnosti to je takhle zvláštní, tam, kde ofenzíva měla proběhnout, téměř neproběhla, naopak se podařila v oblasti, ve které původně nebyla vůbec plánována, podařila se jižní oblasti, místech, kde je dneska západní Ukrajina nebo západní východní Ukrajina. A tato ofenzíva dostala název Brusilovova ofenzíva podle ruského generála, který tehdy velel. Této ofenzivě malinko napomohlo to, že Rakušané zároveň se snažili rozhodnout válku na jihu, protože na jihu válčili ještě větší příklad z Itálií a spoustu jednotek z východní fronty někdy na jaře 1916 stáli na tento jih, takže ta jižní část východní fronty, aby je to teda složité se to orientovat z hlediska kompasu, tak zůstala malinko oslabená, což umožnilo generálu Brusilovovi provést ofenzívu. On ji navíc provedl velice originálním způsobem, vlastně nesoustředil svoje zálohy na jednom místě, nesoustředil svůj útok a průlom na jednom místě, tak jako doposud bylo zvykem, ale naopak tu ofenzívu provedl na velice široké frontě s rozšířenými zálohami, které byly vlastně po celé délce této fronty, což umožnilo reagovat na všechny možné věci, které se během ofenzívy udály. A protože už mi tady generál ukazuje, že už je čas, tak se pustíme do ukázky. Takže základ víte zhruba v jaké části světa, v jakém roce, v jakém měsíci se vyskytujeme. Jsme v Unucku na dnešní prakticky západní nebo jihozápadní Ukrajině. Máme časné léto 1916 a to, co vidíte přímo před sebou, to, co je tady před námi diváky, tak je postavení ruských vojsk. Vidíte tady postavení ruských dělců, které tři udělá 76 mm. A jsou zde zákopy ruských vojáků. A vojska už se na tom ale moc jedí, protože pokud zaměříte si zrovna úplně na vrchol tohoto kopce, tak na kopci se nám pomalu je to automobil rakousko-uherský, na kopci můžete vidět tábor rakousko-uherský. Pravo od tábora potom jsou i jejich pozice, je tam záchod. Nějakému útoku, že je to nějaká bubnová z těch zákopů vytudit a oni v obavě před těmi střelami opustili své zákopy. Ovšem ruské dělství malbou napadlo rakousko-uherský tábor na hodně. Ruskému dělostřelectvu se rakousko-uherský tábor podařilo naprosto eliminovat, vyhladit. Vojáci se Františka Josefa ustoupili někde do lesa, tak aby nebyli viditelní pro ruské dělostřelectvo pozorovatele. Tábor mezi tím úspěšně lehl popelem. Vypadá to, že artileristé ruského cara pořád ještě nedostříleli svůj dej zřejmě, protože obdrželi dodávku munice, mají dost, takže mají dál. Vypadá to, že baterie ještě splnila svůj palební úkol, tábor byl zcela eliminován, nic z něho nezbylo, vidíte, že to hoří.
protože nebezpečí té dělostřelecké palby již pominulo, tak je pravděpodobné, že se nám rakousko-uherští vojáci ze svého ukrytu vrátí zpátky do zákopu. První batalion rakousko-uherské armády, který předtím ustoupil před tou dělostřeleckou palbou, tak se vrací zpátky do zákopu. A když se podíváte trošku do středu bojiště na vrchol toho kopce, tak se objevuje druhý rakousko-uherský batalion posilový, který právě dorazil na frontu a je úkolem zaútočit na ruskou obranu a prolomit ruské pozice. Můžete vidět, že vojáci se střílí. Vzhledem k tomu, že protivník byl druhá strana protože jeho řady, myslím, tedy rakousko-uherský vojsk, nejsou jistě protivníkové. V hodnou chvíli, provedený protivník, dokáže na velké díly. Takže pravé křídlo do útoku. Pěchoty proti prvnímu rakousko-uherskému batalionu na straně bojiště.
lépe než předchozí útok protivníka. Ani Vítům se nepodařilo nijak frontou pohnout, což bylo jedna druhá útoky, které jsou krve, ale nedosáhli ničeho, nebo jen velmi malých výsledků. Tak teď, ačkoliv byl nasazen i obrněný Vítrusová, tak útok uvázl na mrtvém bodě a ruští vojáci nedopadli o nic lépe než vojáci rakouského císaře. A protože Rusové mají převahu dělostřelectvu, mají celkem slušnou baterii polních děl a tak se snaží využít zabrání k tomu, aby v tuto chvíli rakousko-uherská vojska provedla nějaký protiútok a snaží se zasáhnout. Ještě sice na chvilku zavolat, ale je to klid pouze zdánlivý, protože již jiní se nám opět na kopci objevuje třetí rakousko-uherský batalion, který opět se pokusí zaútočit na ruské pozice a prolomit je. Víte, že ta jednotka je opravdu velice, velice dobře. Dobře zakopáme ve svých pozicích, to nic nedělá a oni si z toho také nic nedělají. Prostě počkají, až na tu verší operaci přijdou o něco dřív a předpokládá, že při nějaké první dvě vodní zkuseny a odlouští ometu jsou které perfektně usazeny v zákopech. Samozřejmě útok bude v tuto chvíli o něco koordinovanější z té rakouské strany. Nepřichází pouze totiž jenom z jedné strany, ale je jedná se o spontánní útok, který se tady jenom zkušené strany, který bude podpořen útokem. Nebude to jen pro spadné, to bude to pokusky. Přídelní výbor. Směrem proti ruským zákopům je evidentně obražen. Vojáků se Josefa zmínil se nepodařil. Rozbuč. A
protože síly Thank you.
Подожди, Ники, подожди, подожди. Що ти таке не знаєш? Ніколи не бачу. Австро-Угар. Та я спокійно зробив. Так. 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 Так.